Skoro, je to modří. Ale začátek je to známý malíř nechce za to ani halíř. Pana Černila a jde tak 20 metrů bokem. Ale já bych to mohla být sklidně, jak ti to pěkně letí. Větším jakoby... Těma profíkama... Já prostě podívám na... Oni jsou v centru mi tady nahoře, protože hodně těch zastavíků... Hezky. Mám jakoby trefy teď, jo? Tak kdo teď? Ale tak já doufám, že ty koloběžky odsouhlasí, on zase pro tyhle věci je, tak... A oni to z toho chcou udělat pravici, priznická vyloženě, a chcou se udělat... My si budeme taky hodit, jo? ...někde na dvečku, něco, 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 to bude nejtěžší ze. Ne, tak to vycházíš tam u toho koše a co nejmenší počet pokusů, aby se dostala tam. Tam do toho jar, do toho kastlíku. Pod párou jsem rozuměl. Já si myslím, že toto je svízdě. Že to je poslední skupinka, protože ostatní už se chystají jako na poslední. Tak oni jim to tam hluky vysvětlí. Počkej, ale to se otáčí, jo? Tak se otáčí to lidé. Jako pomoc proběhla a jdem bruslit. Hodně. Jo. A jedem.
to Pavle, kde říkám? Pavla a Čelněnko, jo, že to tady prohání a... Největší výkonej značkovýho oblečení na urbanstore.cz pořád jede. Prostě všechno se stalo až Únor bílý, slevy síný.